A jak už jsem zmiňovala, tak je čas podívat se na dnešní první hosty a právě na zmiňovaný lockpicking. Vítám tady mezi námi Antonína Rolla, místopředsedu Asociace českých lockpickerů. A také Luboše Čecha, člena této asociace. Dobrý den. Tak mistrovství světa v České republice, teda mistrovství v České republice máme za sebou, než se k němu dostaneme. Možná pojďme trošičku seznámit diváky, o jaký obor se jedná, protože lockpicking, pokud tuším, tak je sběr zámku, ne samotné jeho otevírání. Je to tak? Lockpicking je nedestruktivní otvírání zámkových vložek. K tomu vlastně používáme několik vlastně nástrojů a nedestruktivně ji otvíráme. Nepoužíváme vrtačky, nepoužíváme žádné násilí, takže pouze v klidu domova vezmeme cylindrickou vložku a snažíme se ji otevřít. Za jak dlouho se dá otevřít zámek? Za 1 vteřinu. Takže když jste profesionál, 1 vteřina, to zní neuvěřitelně. Tak je to vlastně 1 vteřina, zní hezky, ale máme spoustu jiných cylindrických vložek, které otvíráme půl hodiny, hodinu a neotevřeme vůbec. Takže to jsou samozřejmě zámky, které jsou speciální, aby se nedaly jen tak snadno otevřít. Pro začátečníka je možné se to naučit během nějaké krátké doby? Zkusíme to spolu. Zkusíme, tak já se na to hrozně těším. Vy jste vzali tady spoustu materiálů, které k tomu potřebujete. Tak kdyby opravdu jsme chtěli s tím začít, tak co to všechno je? Co potřebujeme? Takže samozřejmě používáme planžety. Vlastně planžety je několik vlastně druhů, tak asi bych to měl ukázat. Toto jsou vlastně planžety na klasické vložky cylindrické, jako je třeba tato. A tento typ vlastně planžet se používá na důlkové vložky. To asi možná znáte klíč, který má taky ty důlky u sebe. K tomu dále potřebujeme napínák, kterým vlastně vložku dáme do tahu. To dám ještě jeden. Takže pokud člověk vlastně se kouká na policejní filmy, kde vlastně policista nebo kriminální živel strčí něco do zámku a hnedka odemkne, tak to není pravda, je to pouze taková pohádka. Ale pokud vlastně vložku budu chtít vlastně odemknout, tak vlastně musím dát ji do krutu, buď tímto napínákem, po případě dalším přípravkem. Dám ji do krutu a můžu začít vyhmatávat vložku vlastně tímto způsobem. Takže to chce hodně zručnost a určitě být v klidu, aby se netřásly ruce, aby jsme to zvládli. Přeci jenom, jak probíhalo samotné mistrovství, protože vy, když říkáte, že to profesionál zvládne třeba za 1 sekundu, tak jaké časové limity byly právě tam? Bylo několik kategorií. Jedna z kategorií byly visací zámky a na to člověk vlastně má 5 minut. Dostane námi dodaný nový visací zámek a ten má v limitu 5 minut otevřít. Buď to otevře, neotevře. Pokud otevře, zapíše si 1 bod a k tomu časový údaj, za jak dlouho to otevřel. A potom jsou cylindrické vložky, to si závodník přiveze vlastní vložku a na tu svoji vložku má 5 minut na otevření. Ten dotyčný člověk, co si ji přinese. Pokud po těch 5 minutách postoupí do dalšího kola, tak ji předává závodníkovi napravo, sedí přibližně asi 15 lidí u stolu, takové kolečka. A ten soutěžící vedle, který nezná vložku, tak už na to má limit 15 minut. Vy dva jste se účastnili letošního ročníku? Já jsem jako pořadatel, takže já jsem se nezúčastnil. Já jsem pouze pořadatel. Já jsem taky pořadatel, takže jsem se taky pro jistotu nezúčastnil. A jak jste spokojeni s účastí? Jak to nakonec dopadlo? Dopadlo to velmi dobře, protože přijelo asi 10 účastníků z Německa, z Maďarska, tak dohromady tam bylo 30 účastníků. Pravda je, že teda nás němečtí účastníci docela převálcovali, vyhráli dost kategorií. Myslím, že u nich má ten sportovní lockpicking poněkud delší dobu, protože tak 20-30 let se to tam u nich otevírá. U nás jsme s tím začali sportovně, řekněme, jen pár let dozadu. Takže máme stále ještě co dohánět. Přece jenom, pane Luboši, jak vy jste se dostal právě k zámkům, protože vy i sbíráte? Já hlavně sbírám. Já jsem se k tomu dostal kvůli své práci u kriminální policie, kdy jsem dělal vedoucího výjezdové skupiny, takže jsme jezdili na případy. Tam jsem se o to staral, jak se ty zloději dostávali do bytu. Zjistil jsem, že překonávali vložky, takzvané fapky, tak si říkám, dělám si pár takových menší sbírku. Pak mě to chytilo. Z malé sbírky se udělala už velká sbírka, no a v současné době mám asi 1250 kusů zámkových vložek. Jsou tam nějaké kousky, které ještě nemáte, po kterých toužíte, abyste je měl ve své sbírce? Samozřejmě ano, to jsou ty věci ještě z první republiky, protože vlastně tento typ zámkových vložek byl vyvinut v Německu v polovině 20. let minulého století. Takže u nás v České republice před válkou bylo dokonce už 7 až 8 firm, které
který tyto zámkové vložky vyráběly. Předpokládám, že právě tady tyhle ty staré zámky se dají mnohem snadněji odemknout než ty současné. Je to tak? Je to pravda, protože jsou poněkud jednodušší. Já tady ukážu jednu původní věc z firmy Fáborský. To je vložka, která byla vyrobena v roce 1940. Tady na boku je rok výroby. A toto je vložka, která byla vyrobena v roce 2010. Rozdíl je v tom, že v tomto je elektronika a v tom je ještě klasických 5 stavítek. Mm-hmm. To znamená, kdybyste možná měli doporučit divákům, jaké zámky by si měli pořizovat do svých domovů, aby byly skutečně bezpečné, aby se nemuseli obávat, že někdo jim ho otevře. Já bych řekl, že to není tak jednoduchý zase vybrat, protože nemůžeme si koupit takovouto vložku za 10 000 a myslet si, že je byt zajištěný. Musíme k tomu mít ještě odpovídající zadlebací zámek ve dveřích, bezpečnostní kování, ideální jsou k tomu ještě bezpečnostní dveře, odpovídající zárubně. A další věci, které mají takový souhrn těch věcí, co ten byt dokáže zabezpečit. Za chvilku se budeme věnovat samotnému odemykání, ukážeme si, co ještě všechno jde odemknout, ale v tuhle chvíli je připravena naše reportérka Katka Poláková v ulicích Prahy, aby nám poskytla ty nejaktuálnější informace právě z dopravy. Pěkné dopoledne, vážení diváci, mám pro vás informace z dopravy. Podíváme se na různé uzavírky, na které můžete ve městě narazit. Začneme Prahou 3, kde je v ulici Chvalova uzavírka obousměrná, protože je tady zde umístěn jeřáb. Objízdná trasa vede přes trasu ulicema Fibichova, Kubelíkova, Krásova a Bořivojova. Dále se podíváme na Prahu 8, do ulice Korycanská, kde probíhají také práce údržby. Je zde neprůjezdný jeden jízdní pruh, opravuje se zde vozovka. No a poslední informace, kterou mám pro vás pro tuto chvíli, je na Praze 1 v ulici Truhlářská. Opět obousměrná uzavírka, probíhají zde práce na silnici. Objízdná trasa je vedena ulicemi Lanova, u nemocenské pojišťovny Klimenská, Barvířská a přes Petrské náměstí. Pro tuto chvíli je to ode mě z dopravního zpravodajství všechno. Tak, Katko, děkujeme za dopravní informace. Jdeme zpátky na zámky, kterých je tady na našem stolečku opravdu hodně. Tak já jsem slibovala, že si to vyzkouším, ale mám toho trošku strach. Tak co byste mi doporučil, abych měla jako začátečník udělat teda? Tak pro to začátečníka je ideální vložka, která má překrytý profil. Boši, máš tam něco bez překrytého profilu? Něco staršího? Tady. Tak. Jenom první věc v té ochraně je ta, že člověk má vlastně překrytý profil a nemůže tam to pančetou manipulovat. To jsou ty drážky do boku. Takže já bych vzal nejdříve vložku cylindrickou, která má jednoduchý profil a můžu vlastně to pančeto vevnitř manipulovat. Jako na ukázku jsem vám vzal jiný typ vložky, to je důlková vložka, která jde taky lehce otevřít. Tak lehce. Lehce, ano. Někomu, kdo to umí. A jak tomu samozřejmě zapotřebí praxe, vědět, jak chce vzít do ruky, jak si manipulovat. Zkusíme to. Dáme se do ruky. Ano. Vezměte si takový napínák, který vlastně dává tu vložku do tahu, ale lehce na něho tlačte. Takže jednou rukou. Jednou rukou. Ano. A tou druhou ještě. Ne, takhle, jednou rukou. Takhle, takže to takhle. Když máte trošku přes ruku. Tak, a jezdíte po těch stavítkách. Tak v ose s tím jezdit. Ose. Teď to tam ani nedám. Tak, co dělám špatně? Tak děláte to dobře, akorát to máte poprvé v ruce. Právě. A teď zkusím sám, uvidím, jestli to otevřu. Tak já to radši nechám opravdu na vás, mi to trvalo dlouho. Uvidíme tady. Jestli tam bude vidět ten dovnitř. To bude ta 1 sekunda. Já tam se jedna sekunda nebude. To je otázka tak asi tak 15 vteřin. Nevím, jestli tam bude jako... Tak ono to asi hodně i o trpělivosti, o těch nervech, o klidu. Teď mi to nejde. Tak samozřejmě pod dohledem kamery je to něco jiného. Nebudu zdržovat, ale asi možná vás bude zajímat, jak to vlastně vypadá vevnitř. Určitě. To jestli se můžeme podívat. Já jsem tady vzal jednu z cylindrických vložek a teď to malinko rozebereme a teď vám to všechno vyskáče. Tak můžeme se podívat do samého nitra a zámku, co se jen tak běžně nepoštěstí. Takže pokud máme správný klíč ve správné vložce a zasunu, tak vlastně vidíte, tyhle ty malinkatý drobné částečky se nám krásně srovnají. Pokud vezmu jiný neoriginální klíč, který tam mechanicky pasuje, jako se to vlastně z jiné vložky, zasunu, tak se to zablokuje. A teď vidíme, část těch stavítek vlezla nahoru, některá část vlezla dolů. Proti tomu ještě mám blokovací kolíky a pružinku.
No, tak on nejde zase dovnitř. Ale je to krásně vidět, tady to má Luboš vložku v řezu. Na Luboši? Takže jestli kamera zabere detail, Jo, tak tady jsou vidět ty pružinky, spodní stavítko a horní stavítko. Pokud tam dám klíč, tak se ty stavítka srovnají do jedné roviny a dá se otočit s tím válcem. Myslím, že na záběrech je to pěkně vidět, jak se to srovnává. Tady ten klíč povytáhnu a je vidět ty stavítka, jak jsou rozhozený. Když je vytáhnu úplně, je vidět celý, že prostě nejde otočit s tím válcem. A vaším úkolem má vlastně pomocí právě té sponky je všechno to srovnat, tak aby ten zámek se dal otevřít, i když nemáme ten klíč. Přece jenom z filmu známe, že přesně se používá třeba sponka do vlasu. I to se dá využít? Jde to skutečně, nebo je to jenom pro zase film? To je tak teoreticky ano. Je to vlastně z historie, kdy ta vložka měla pouze otevřený profil, to znamená, tady byl velikánský otvor, kde bylo možné tu vlásenku tam strčit. Dneska samozřejmě, pokud člověk má kvalitní cylindrickou vložku, tady to jsou asi 2018. Tak když se sama se podíváte, tam už není možné strčit tu vlásenku a manipulovat tam s těma stavítkama. Už díky tomu kvalitnímu profilu já mám jako zámečník, zámkař, lockpicker problém tu samotnou vložku otevřít. Jsou nějaké zámky, které byste si chtěli otevřít a které zatím zůstávají pevně nedobyté? Tak samozřejmě spoustu cylindrických vložek, hodně kvalitních firm, které vyrábí kvalitní vložky, dostali jsem jim do ruky, jsem jako profesionální zámečník, takže mám možnost všechno si ošahat, všechno vzít do ruky, ale říkám, je spoustu vložek, které já vlastně odkládám, říkám, je hezká, nemá šanci ani otvírat. Mě právě říkala kolegyně, že nedávno si zapomněla klíč, zabouchla si dveře, musela volat zámečníka, přijela za 4 sekundy, že tomu nemohla uvěřit, že ještě upozorňovala pána, že to bude zámek, který jen tak neotevře, a on opravdu za 4 sekundy otevřel, ale přístrojem. Nebylo to teda takhle ručně. Tak zabouchnuté dveře jsou pouze zabouchnuté, nejsou bezpečné, takže jakékoliv dveře, pokud nejsou zamčené, tak jsou zabouchnuté, jsou nebezpečné a pouze jakoby zámečník, zámkař, profesionál udělá jednoduchou věc, že manipuluje s touto, že manipuluje u těch dveří pouze s touto střelkou. To nemá nic s lockpickingem nic společného. To jsou už vlastně věc profesionálního zámečníka, ne jako nás závodníků. My závodníci pouze v klidu domova nebo na závodech otvíráme cylindrické vložky. Přesto je to teda nový netradiční sport. Možná některé naše diváky napadlo, že by se to dalo tohle umění i zneužít. Tak co byste poradili, řekli divákům? Dá. Nůž vám krájí chleba a nůž vás může taky zabít. Nobel vymyslel dynamit k mírovým účelům a používal se na lupení bank. Takže všechno je pro a proti. Vím, naše členové se chovají slušně a nejme, co dělají večer. Máte pravdu, jako vlastně s vámi, dá se ho zneužít. Takže to opravdu na každém člověku, na jeho charakteru. A přístupu. Přesně tak. Možná, jak to bude s dalšími závody? Teď máte jeden za sebou opravdu velkou událost, kdy budete soutěžit dál. Další závod bude příští rok, letos už to byl 3. ročník, takže příští rok někdy v listopadu. A nějaké mistrovství světa někde do zahraničí cesta nečeká vás? Mistrovství světa se snad nepořádá zatím, pořádají se mistrovství jednotlivých států. My jsme letos se zúčastnili mistrovství Německa v Hamburku, kde naši soutěžící, Tonda se zúčastnil taky, dopadli celkem dobře. Tak možná inspirace pro vás, když ještě mistrovství světa není, že byste ho zorganizovali tady v Česku. Tak nám bodě stačí ty české závody, které pořádáme. Je to hodně hodin práce, příprav. No a potom samotný pořád ani nemají čas závodit. Pánové, já vám děkuji za to, že jste přišli. I tady děkuji za ukázku názornou a samozřejmě přeju do budoucna hodně otevřených zámků. Děkujeme. Tak a pro vás mám opět